prosím. Ani náhodou. Prosím vás, jenom mi řekněte, kam vaše kniha odjela. Markétko, prosím tě, připomeň mě, že mám vzít, jak je Pavle v pondělí, to je vánoční show, jo? Ale to je staré, to starý. Prosím tě, jako nenatáčej mě, tady takový blbosti natáčíš. A na co máme kameru? No na hovno, jako mě nenatáčej. Je na to, aby se natáčelo třeba, když Markétka lyžuje, nebo bruslí, nebo něco. Nevíš, já tady doma chodím po bytě. Kurňa, ty s tím do prdele. Krásný. Víš s tím do řítí. Jako Petře, já to myslím vážně. Jako nech toho. Jdi s tím do prdele.